Dobrý večer, je tady 330. Dolito. Tak já ve studiu vítám Richarda Genzera a našeho experta Michala Suchánka. Dobrý den. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Richarde, ty jsi včera slavil narozeniny, že? Velká akce. Tak určitě. Včera to bylo nahoru dolů a musím, že jsem se opravdu máknul. A tak ten včerejší večer vypadal, musím říct, velice nadějně a jako už po několikáté jsme byli svědky takového katastrofického konce, dá se říct, s takovým tím až klasickým už Richardovým závěrem. Richarde. No tak já jsem to měl ve svých rukou, no ale je to pití, no. Tak teď otázka na našeho experta. Michale, ty sám si poměrně dlouho závodnil a může být takhle nezvládnutý závěr třeba otázkou podcenění letní přípravy nebo nedotrénovanosti? Já si myslím, že na této úrovni pití, že už to není o tréninku. Já si spíš myslím, že to je o tom, že se musí dodržovat taktika, kterou se člověk určí, než vejde do toho restauračního zařízení. Držet se toho, jo, jak budu pít, co budu pít, jestli budu něco přikusovat, kdy si odskočím, jestli se nechám pozvat a tak dále, a tak dále. A kdo se pití věnoval, tak ví, že jo, je potřeba ještě trocha toho alkáčského štěstíčka. Tak zvlášť u takhle velké akce, jako jsou narozeniny. Michale, já vím, že ty máš ve své elektronické tušce nějaké zajímavé momenty ze včerejší akce. Pojďme se na ně podívat a rozebrat je. Ano, je to přesně, jak říkáš, Ondřej. Pojďme si ukázat některé akce, které podle mě ovlivnily průběh toho celého večera. Tady mám hned druhou minutu. Je to Richardův příchod do sálu, kde já si myslím, že je vidět jeho zkušenost a přehled, jo? Protože on se hned vyhnul. Tak jestli k tomu můžu, jak já jsem tady si nechtěl sednout vedle Rudy, že jo? Protože ten jako začne hned míchat a bych dlouho nevydržel. Ano. Tady vedle Ludvy jsem taky nechtěl sedět, protože ten to pořád otáčí a má peněz, takže mu to nedělá problém. Takže já jsem se to hned od začátku hrál nějak tak jako odzadu, jako takový defenzivní štít. No to tady vidíme, myslím, že to je ono, že tady se vyhnul opravdu skvěle a ty záda si hrál na sebe to. Jo? Ano a po takto slibném začátku ovšem asi přišla, Michale, ne ta první chybička. Přesně tak, je to, jak říkáš, Ondřej, je to 32. minuta, tak tady vidíme, že Richard dopí pivo. To ještě poměrně dobře dopito, si myslím. Je to dopito, to k tomu patří, to tak je. A tady si já myslím, že došlo k takový, jako té první chybě, že Richard se místo toho, aby se vysunul k výčepu a objednal si další pivo, mohl jít kteroukoliv stranou výčepu, nikdo není. Tady to vidíte, v tom prostoru nikdo není. Richard zůstal nepochopitelně tady na tom svém místě. Teď sledujte dobře, co přijde. Už to vidíme a Richard to taky vidí a sáhne úplně nepochopitelně hned po láhvi vína, podle mě zbytečně, předčasně. Tady to vidět. Jak se to stane tak zkušenému alkoholikovi? Je to atmosféra, nervy, čím to je? Tak to ne, ale jak říkám, v té hospodě musíte vyhodnocovat ty situace ve vteřině. Dneska se to chlastání strašně zrychlilo. Opravdu máte vteřinu na rozhodnutí a jak říkám, potom ten chlast je a to k chlastu nějak tak patří. Tak Michale, pojďme se asi podívat na další klíčový okamžik, který máš ve své tušce. To tak, tady to mám a tady to vidíme hned za začátku. Richard nezůstal v tom svém čtverci, šel dopředu. A já vám to teďka tady vám to dám do lupy, ať to vidíte. Tvrdý alkohol. Jeden panák, druhý, třetí, čtvrtý. Richard absolutně nedodržel tu svoji taktiku, hrát si to tam vzadu, šel dopředu a začal s tvrdým. Tak tam víme, že Richard se k tomu výčepu vysunuje poměrně rád. My se asi ještě, Michale, asi podíváme na tu 80. minutu. Tam došlo asi k tomu klíčovému momentu celého večera, ne? Míchání, to je, musím říct, taková bolístka toho českého chlastání. Jak jsi to viděl ty, Richarde? No tak určitě z mého pohledu vám k tomu v podstatě nemám co říct, protože tady od ty 80. minuty já už si vlastně vůbec nic nepamatuju. Jak říkáš, teď se na to podíváme společně. Stokrát omílané míchání. Richard pravičkou bere zelenou, posílá jí tam. Ano. A pak hned zápětí vysílá kolmici s rumem. Já vám to takhle vrátím, ještě ať to vidíte. Já tomu nerozumím. V pořádku, zelená, pravá ruka, dobrý. A ta levička, ten rum, podle mě je to hrozná hrubice tohleto. Hrozná hrubice. Tak asi si, Michale, pojďme ten pomyslný kalich hořkosti dopít až do dna. Je to přesně, jak říkáš, kalich hořkosti. Mám to tady, to už je opravdu samotný závěr. Všichni jsou v pohybu, aktivně se baví. A my, když uvidíme Richarda, tak tady už je to jednoznačný. Konec, ztráta, zmar, zoufalství. Co k tomu říct? Nějaká slova na závěr? Já nevím, já
z toho, co jsme dneska viděli, tak já si myslím, že to není problém toho jednotlivce, ale že to je problém systému a práce s mládeží. Že na tohle by se mělo myslet, pracovat s mládeží líp. Ano, ano, tady mám pocit, že v tom chlastání nám ten mezinárodní rychlík skutečně už ujíždí a my jsme bývali přece velmoc a je to asi, Michale, jak ty vždycky říkáš, opravdu o té práci s mládeží. Tak určitě s mladýma by se mělo pracovat líp a to na všech úrovních. Přitáhnout je k tomu pití, teď to není tak dlouho, já si to pamatuju, jak když jsem byl malej, přišel jsem ze školy, taška do kouta a do první hospody hned, každý den, ať bylo venku, jak bylo. Přesně. Tak to už bohužel nevyřešíme my tady z televizního studia, tím se bude asi, doufejme, zabývat někdo povolanější, jak přitáhnout mladé zpátky do hospod. Richarde? Tak jak říkám, je to chlást, jednou seš dole, jednou seš nahoře, asi tak. Ano, a jak řekl proslulý nestor chlastání, pan Vladimír Menšík, chlast nemá logiku. Věřme tedy v lepší budoucnost českého pití a pro dnešek naschranou. Naschranou. Chlastanou.